Univerzita třetího věku při Svitavském gymnáziu slaví letos 10. výročí své existence. Za tu dobu se v lavicích univerzity vystřídalo na 200 nadšených seniorů, kteří svou aktivitou leckdy předčí běžné studenty, a to i ve věku přes 80 let. Zatím poslední absolventi vyšli školu v polovině června, kdy se v budově městského úřadu konala slavnostní imatrikulace. Je mi potěšením a poctou zároveň oslovit vás u příležitosti slavnostního vyřazení posluchačů třetího ročníku Univerzity třetího věku Valentina Oswalda Otterndorfera ve Svitavách. Chci zdůraznit, že jde o významný okamžik nejen ve vašem životě, ale i o významný okamžik v bohatých dějinách svitavského školství i města Svitavy. Ze začátku to bylo, že tím zabiju nějak čas, ale pak se to časem ustálilo tak, že vlastně jsem byla ráda, že jsem mohla vůbec tohle studovat, ale hlavně jsem chtěla, že jo, to byla taková hlavní motivace, že člověk pozná hodně nových známých lidí, kapacit ve svých oborech a prostě nové informace, které použijeme vlastně dál ve svém životě. No, já bych řekla, že mě k tomu syn hlavně donutil a potom se mě to zalíbilo a opakovala jsem to znovu. Takže já už studuju podruhý a prostě teď mě to bude chybět. U nás to bylo jednoduché, protože ovšem rozhoduje moje žena, já prostě vždycky to dělám, jak ona chce. Trochu kecá, jo. Ale jinak jsem ho do toho navrtala, ano, ano. Tento běh byl nadšený studiem, což mě těšilo. Zjistili jsme to třeba i na těch závěrečných pracích, které předkládali a obhajovali. Paní Brušková Božena. Posluchači univerzity třetího věku v 6 semestrech absolvují základy počítačové gramotnosti, přírodních a společenských věd nebo regionální dějiny. Profesory jsou vždy odborníci v daných oborech. Objevili se zde učitelé Svitavského gymnázia, ale také astronomové, historici, filmaři, duchovní činitelé nebo právníci. Já bych řekla, že byli zajímaví úplně všechny. To se nedá, já myslím, dá se je vyjmout některá. Teda jo, ale no, tak mě zajímala historie, to stoprocentně, magistra Fikejze, to určitě, to jako, no a potom ty zdravotnicky, ty byly taky dobrý. Nejvíc mě asi zaujala filozofie, protože v tom s kolegyní podnikáme, našli jsme se vlastně ve škole po 40 letech, přitom jsme vedle spolu bydleli, takže spolu podnikáme už 2 roky a ta filozofie života vlastně je hodně nás zaujala, vlastně se tomu věnujeme a pomáháme lidem, kteří mají nějaké problémy. Zájem o vzdělávání v pokročilém věku postupně vykrystalizoval ještě v nástavbu v podobě postgraduálního studia. To, na rozdíl od toho 3letého, už není pevně definováno 6 moduly, ale má širší zaměření. Studenti se scházejí zhruba jednou za 3 týdny a každá přednáška má jinou náplň. Člověk prostě se něco dozví zajímavého, nesedíte doma, prostě je to život takový něco jiného. Absolventů univerzity třetího věku přibývá a naší snahou je, tak jako to děláme doposavat, dělat něco zajímavého pro lidi v tomto věku a to je takový, dá se říct, hnací motor pro to, abychom kromě standardního studia dělali třeba i ty postgraduální studium.